akční. Jinde jak pavouk, ty vole. No to je gól. Nechali Bajdlovka, viď? Říkám, nerozestupovat se, vole. Ale nikdo se nechtěl pálit, vole, holeně. To jsou Verduny. To je gól. Endo, ty vole. První! Musíš jen dovolé. To jsou góly. Kuráci. To je gól. Po zemi, vole!
jdeme, a jdeme. Krásná zadovka! To snad! Ty vole! Uj, poser. Kuci, po zemi, po zemi! To jsou góly. Všechno tady bude vidět. Kecej. Kecej, ne, neviď. Škoda.
odseděl to. Lachtana máme, ty vole, nějakýho, jo? To je jasný. Nedáš, dostaneš, vole. Chceš napít tý čvoji, Jurí? Asi má každý. Kolik, pět? Ne. O to můžeme kluci 3-5 taky klidně. Jako pozor na to. No jen do klička, vole, gol! Já mám zástěru na chalupě s vářičkou. Ale ono i z druhý to jde, vole. Ještě! No! Nekecej! Tohle jsem nenahrál, protože jsem se koukal.
Takhle jsem nahrál, ale to jo. 7-5, kuci. Z první Jendo, z první. Dobře. Jendo, proč se dával správně, říkám ti, postav si to, pak to dej. Ještě máš. To je. Po zemi! A do brány, no. Před bránu někdo musí mu jít, vole. Přehraju, ty vole. Já si to pak přehraju. Ruka. To je desítka, to jsem viděl. Jendo z první, to chtěl z první tohle řešit. Máš. Dobře.
nekecej. Kluci, tři rychlí a zavřete to. No. Tak vám to se stříhnu. Ti pak řeknu, Čendo, jo? Vedle. Jendo z první, vole. A je to v píči. Napiš se, vole. Tam vám chybí vzadu někdo. Tam ten někdo, to nás zlomilo. Jak jsme mysleli, že to víc a bylo hlubí. Kurva, jsme se hrál úplně. Kurva drát. Vítáme nahoru dolů. No, děláme to blbě, oni si počkají. Pojď se, hele. Ale je tady už pozitivně vlašovka. Jsme překročili pětku. No, to jste. No ještě 7-5 to bylo dobrý. No 7-4 jsme vedli. Dokonce. No. Tak jsme to, tak jsme dostali lepší stranu. To jsme měli, jo. Nezvládli jsme závěr. Psychicky. Čili tam je dobře, ale to dobře dozadu, vidíš? No, no, no.